Teď vám ukážeme umělce přímo v akci. Několik řezbářů z České a Polské republiky celý týden vytvářeli před zraky návštěvníků Starých Lázní sochy ze dřeva. Celá akce se uskutečnila v rámci řezbářského plenéru Darkovská lípa. Darkovská lípa je již tradiční mezinárodní řezbářský a výtvarný plenér, který se v Karviné uskutečnil již po 7. Tentokrát přítomní umělci vytvářeli díla přímo na pohádkové téma. Lidé tady mohou vidět tvůrce přímo při práci, kdy z kmene, který je beztvarý, vytvoří krásná díla. V letošním roce je plenér charakteristický tím, že se tady vytvářejí práce pro děti. Jsou to především figurky zvířat nebo jiné dětské motivy. My jsme z mateřské školy Školská v Karviné ráji a přišli jsme se podívat na naši veverku, kterou nám tady pan Ledvina právě tesá. A prohlédli jsme si všechna zvířátka a moc se nám to tady líbí, že děti? Mně se líbí veverka. Mně se líbí koska. Kočka. Mně se líbí taky veverka. Mně se líbí ty medvídci tam, co tam jsou. Řezbáři byli celý týden zahloubáni do své práce. Ta začala již brzy ráno před 8 hodinou a končila o 5:30 večer. Výsledek byl vidět již za několik dní, kdy se z beztvarých kusů dřeva začaly formovat nejrůznější figurky. Przyjechałem do Karwiny, no to temat okazał się do dzieci. No i mówię, no to ja bym takiego wymyślił ludzika leśnego, czyli u was jego skrzatek czy skrzetek, coś w tym stylu. Musi się to śmiać, wesołe przede wszystkim, żeby to nie straszyło tych dzieci. Bardzo mi się tu podoba. Jest tu super, są jeszcze tak gościnni, że jak mě zaprosíte, to na kolanách tu přijádem zaž. Já dělám pro školku Nedbalovu takovou kompozici, hrající si děvče a chlapce. Chlapci jsem přidělil kuličky a holce panenku. Kmeny jsou tady z Topolu, protože jsme letos nesehnali lípu, bohužel. Ta první soška, to je tady ta holčička s těma copama, tady do mateřské školy a tady ten vodník, ten zůstane tady přímo u tady té fontány v parku. Vytvářím tady dva medvídky a vyřešil jsem to tak kvůli bezpečnosti, že ty medvídci jsou z jednoho kmene, protože třeba brát v úvahu, že ty děti na to sahají, opírají se o to a některé sochy třeba by mohly spadnout a zranit ty děti. Takže proto jsme vybrali obrovský kmen a vytvářím teda dva takové medvídky, kteří se dívají z očí do očí. Plenér byl slavnostně ukončen v neděli. Výsledné sochy budou zdobit vstupní prostory před 8 mateřskými školkami.